Vítejte u nového videa. Nemocnice je obvykle místo, kde se pečuje o nemocné a zraněné lidi. Je to také místo, kde mnoho lidí vydechne naposledy. To je také jeden z důvodů, proč lidé věří, že se v nemocnicích děje mnoho paranormálních jevů. Dnes vám ukážeme 10 nejděsivějších věcí, které byly zachyceny na kameru v nemocnicích a márnicích. Jste na tomto kanálu noví? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 10. V následujícím videu natáčelo několik studentů záběry staré psychiatrické nemocnice v Kalifornii. Pracovali na školním úkolu, když narazili na něco nečekaného. Když odložili kameru, v jednu chvíli se před nimi objevil duch. Podle příběhu byla tato psychiatrická nemocnice dlouhou dobu prázdná. Studenti měli také slyšet kroky a další nevysvětlitelné zvuky. Dokonce i staří zaměstnanci, kteří v nemocnici pracovali, uvádějí, že duchy viděli. Někteří lidé v komentářích jsou však skeptičtí, ale sám člověk, který video nahrál, tvrdí, že videozáznam nebyl upraven. Číslo 9. Pohybující se invalidní vozík viděl v hororu asi každý, ale když něco takového zažijete ve skutečnosti, může vás to opravdu vyděsit. Zaměstnanci nemocnice v severní Indii byli totiž šokováni, když na bezpečnostní kameře spatřili pohybující se přízračný invalidní vozík. Nebyl to však jediný případ, kdy se invalidní vozík rozhodl pohybovat sám od sebe. Na tomto videu vidíme invalidní vozík, který se pohybuje dopředu, zatímco nikdo není na blízku. Zde vidíme další invalidní vozík, který se sám pohybuje v nějakém zařízení. A na tomto videu se také zdá, že se invalidní vozík pohybuje sám od sebe. Pěkně děsivé, že? Mohly by tyto invalidní vozíky ovládat duchové? Co myslíte vy? Číslo 8. Pokud jste viděli film To se strašidelným klaunem Pennywisem, pravděpodobně si pamatujete ten červený balónek. Ve skutečném životě však byl podobný balón zachycen na kameru, ale tento balón pronásledoval personál v dětské nemocnici. Nikdo netuší, jak se balónek dokázal sám od sebe pohybovat určitým směrem. Navíc to všechny zaměstnance k smrti vyděsilo, protože balónek je pronásledoval po celé budově. Kromě toho, že se balónek vznášel několik centimetrů nad podlahou, měl také neobvykle zpomalený pohyb. A pohyboval se směrem k osobě, která ji natáčela. Když záběry prozkoumal odborník na paranormální jevy, usoudil, že se jedná o ducha zemřelé osoby v nemocnici. Podle odborníka však není čeho se obávat, šlo by jen o duši, která se potuluje po nemocnici. I tak je to ale dost děsivé, nemyslíte? Číslo 7. La Planchada je přízračná zdravotní sestra, která byla údajně spatřena v několika nemocnicích ve středním Mexiku a dalších blízkých oblastech. Přízračná žena jménem Eulalia nosí staromódní uniformu zdravotní sestry a byla zachycena na kameru v nemocnici Juárez v Mexico City. Tato žena v této nemocnici pracovala a bylo o ní známo, že nosí vždy čistou a vyžehlenou uniformu a všichni její pacienti ji milují. Jednoho dne se jí ztratil milovaný snoubenec a ona upadla do hluboké deprese. Když se to stalo, Eulalia sama onemocněla a nakonec v téže nemocnici zemřela. Krátce po její smrti se v nemocnici začaly dít podivné věci. Personál viděl jejího ducha vznášet se po chodbách a v Mexiku se stala populární legendou. Ještě šílenější však je, že podle personálu se občas starala o pacienty na pohotovosti nemocnice. Číslo 6. Márnice jsou pravděpodobně jedním z nejděsivějších míst, kde se můžete ocitnout. Někdy se ale říká, že se nemusíte bát mrtvých lidí. To, co se stalo v této ruské márnici, však bylo dost děsivé. Na bezpečnostní kameře vidíme muže, který se probouzí poté, co byl prohlášen za mrtvého. Když se toto video dostalo na internet, mnoho lidí to šokovalo. Domnívali se, že byl za mrtvého prohlášen omylem a tomuto jevu se také říká katalepsie. Někteří lidé tvrdí, že tento videozáznam nikdy nemohl být skutečný a že muž pravděpodobně večer předtím popíjel s přáteli a omdlel. Těžko říci, zda je to skutečně pravda nebo ne. Co si myslíte vy? Číslo 5. Další video z roku 2014 pochází z bezpečnostní kamery někde v nemocnici nebo márnici v Indii. Jak můžeme vidět, na podlaze leží řada lidí, pravděpodobně proto, že není k dispozici dostatek lůžek. Ale to, co se zde podařilo zachytit na kameru, je dost děsivé. V jednu chvíli kolem prolétá černohnědé stvoření. Pokud máme věřit nahrávajícímu videa, přízračná postava pochází z márnice. Věříte, že ztracené duše přetrvávají na místech, kde zanechali svá těla? Nebo co myslíte, co se ještě děje s duší po smrti? Zní to logicky, že paranormální jevy jsou pozorovány v nemocnicích a márnicích, ale zda je toto video reálné, nemám tušení. Rozhodnutí nechám na vás. Číslo 4. Zde vidíme ruského pacienta, který byl jedním z účastníků ruského spánkového experimentu. Ruský spánkový experiment byl vědecký experiment prováděný Sovětským svazem ve 40. letech 20. století.
Jeho cílem bylo zabránit účastníkům v tom, aby spali po dobu přibližně 30 dnů. Bylo zjištěno, že výzkumníci vzali politické vězně a zavřeli je na 15 dnů do plynové komory. Důvodem bylo to, že museli udržet pokusné osoby vzhůru. Zdá se, že osoba na tomto videu by mohla být jedním z těchto politických vězňů. Podle mě dost znepokojivé. Na videozáznamu totiž vidíme vyhublou osobu, která vypadá vyhladověle. V jednu chvíli si sedne na zem vedle nemocničního lůžka a vypadá úplně ztraceně. Někteří lidé v komentářích však tvrdí, že tento videozáznam nemůže být skutečný. Číslo 3. Na tomto videu vidíme muže, který natáčí chodbu v neznámé nemocnici kdesi v Hondurasu. Je těžké vysvětlit, co přesně zde vidíme, ale zdá se, že jde o bytost nebo ducha, který se dívá za roh jedné z místností. Po zhlédnutí videozáznamu se mnoho lidí domnívalo, že se jedná o ducha, ale pokud ano, jedná se o velmi neobvyklého ducha, protože se zdá, že má podivnou průhlednou barvu. Další lidé v komentářích si mysleli, že by to mohl být mimozemšťan, protože měl hlavu ve tvaru vejce. Objevily se také spekulace, že v této nemocnici probíhají podivné experimenty. Mě osobně by zajímalo, proč se postava opatrně rozhlížela po místnosti. Pravděpodobně nechtěla, aby si ji někdo všiml. Bohužel ani o tomto videu se mi nepodařilo najít žádné další informace, takže nechám na vás, co si myslíte, že by to mohlo být. Číslo 2. Už jsme vám ukázali několik strašidelných videí, na kterých se pohybují invalidní vozíky a červené balonky pronásledují nemocniční personál. Ale po zhlédnutí tohoto videozáznamu z nemocnice v Argentině si můžete být téměř jistí, že duchové v nemocnicích opravdu straší. Video bylo pořízeno bezpečnostní kamerou nemocnice a na začátku je vidět, jak se postel pohybuje ze strany na stranu, což rozhodně není způsobeno větrem. Ve skutečnosti se postel pohybuje sama a nakonec se převrátí, což je těžko vysvětlitelné. Pokud jste však skeptičtí, pravděpodobně si myslíte, že to byl vítr. Ale když se podíváte pozorně na rostliny, nepohybují se, pouze postel. A nebylo to poprvé, co byly v této nemocnici zaznamenány paranormální jevy. Když jeden muž vyšel ven, aby vyhodil odpadky, uviděl, že se jiná postel sama od sebe pohybuje. Pěkně strašidelné. A nemůžete se tomu muži divit, že rychle utekl. Číslo 1. Na této bezpečnostní kameře vidíme, že z něčího těla zřejmě vychází duch. Děsivější už to asi být nemůže. Není jasné, v jaké zemi nebo nemocnici byl tento videozáznam pořízen. Video však pochází z roku 2014 a zdá se, že je na něm zachycena osoba ležící na nemocničním lůžku. A to, co se děje poté, je pravděpodobně důkazem, že duše může skutečně opustit tělo. Jak můžeme vidět, zdá se, že z těla vychází duchovní bytost. Někteří lidé tvrdí, že to byla duše samotné osoby. Mohlo by to být skutečně možné? Samozřejmě se našlo mnoho lidí, kteří byli k tomuto videozáznamu skeptičtí. Ale v komentářích se objevilo také mnoho lidí, kteří věří, že je to skutečné. Zažili jste někdy sami něco paranormálního v nemocnici? Napište nám do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme natočili, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a naschledanou příště.